Good morning. Good morning. Dobré ráno. Okay, I think that should be fine. I have my phone here just to tell me the time. So, mám tu telefon, abych hlídal čas. Budu hovořit 45 minut, tak mě prosím sledujte. Rád bych začal obecným úvodem, pár slov o sobě a instituci, kterou představuji. Já jsem z Kypru původem, ale žiju v Turíně v Itálii. Předtím jsem také žil v Belgii, v Bruselu, předtím v Londýně a předtím na Kypru. Působil jsem jako učitel na střední škole. Dnes budu hovořit o odborném vzdělávání a přípravě, ale vystudoval jsem pedagogiku a působil jako učitel. Působil jsem jako poradce ministrů v průběhu své profesní dráhy, a to jak ministrů školství na Kypru i v Řecku, a také, když jsem působil v Bruselu, tak jsem úzce spolupracoval s řadou ministrů školství a také jsem byl poradcem Evropské komise v letech 2010 až 2015. Poté jsem se přestěhoval do Turínu. Turín je místo, kde působí Evropská nadace odborného vzdělávání ETF. Tato nadace, nevím, jestli ji znáte, tak je orgánem EU. Kvůli covidu agentura pro léčiva má vlastně podobný statut jako moje nadace. Je to teda agentura Evropské unie. Je decentralizovaná, respektive celá řada těchto orgánů byla decentralizovaná, proto vytvořili centralizovaný orgán, je tu celá řada různých agentů. Je tu celá řada takových agentur, celkem 46 v Evropě, já jsem tedy pracovníkem Evropské unie, jsem vedoucím oddělení poradenství v oblasti vytváření politika programů Evropské unie. Naše práce spočívá zejména ve spolupráci se zeměmi mimo Evropskou unii. A tak uvidíte určitá akronyma, která budu používat ve své prezentaci, které zastupují různé oblasti země mimo Evropskou unii. Spolupracujeme se Střední Asií, Kazachstánem, Turkmenistánem, Uzbekistánem, Tadžikistánem. Potom působíme s Ukrajinou, Azerbajdžánem, Běloruskem a dalšími zeměmi, které nazýváme východní partnerství. Pak spolupracujeme se Srbskem, Makedonií, Albánií, Tureckem, to je jihovýchodní Evropa a Turecko, především země, které se ucházejí o členství v Evropské unii, a potom další skupinou zemí je jihovýchodní Středomoří, Tunis, Maroko, Egypt, Izrael, Palestina, Jordánsko, čili to je těch 46 zemí, se kterými spolupracujeme, a v poslední době, ale spolupracujeme i se zeměmi Afriky. Když hovoříme o odborném vzdělávání a přípravě, používáme zkratku VET. Je to sektor, který se velmi rozvíjí, více než to obecné vzdělávání, co se týče tedy vytváření politik. Afrika je tedy jeden z kontinentů, kde nás požádali, abychom pracovali více o vytváření
kvalifikační rámec pro celou Afriku. Pracujeme na tom, abychom sjednotili jednotlivé kvalifikace, aby byly v souladu s dalšími rámci kvalifikačními, například v Evropě. Také spolupracujeme i s dalšími zeměmi, zmíním později Kanadu či Austrálii, a to v souvislosti s mezinárodními centry excelence odborného vzdělávání a přípravy, a o tom budu hovořit později. Ve svém projevu dnes budu hovořit o faktorech, které umožňují zlepšování vedení škol, což je hlavní téma vaší konference, a moc děkuji za pozvání. Možná jsem tím měl začít. Potom se budu snažit to zasadit do kontextu, a tak, aby vysvětlil, co jsou ty školy VET, odborné vzdělávání a přípravy. Budu hovořit o studentech, rodičích, partnerech a podobně, ale jsou tu různé rozdíly mezi jednotlivými školami. A poté bych pohovořil o modelu Center excelence odborného vzdělávání a přípravy. Vím moc dobře, vždycky tím začínám, že když hovoříme o excelenci, tak to je termín, o kterém se hodně hovoří a je často i problematický. Je to celý analytický proces za tímto termínem, jsme k němu dospěli. A já jako poradce vlastně nikdy neradím zemím, že musí mít tato centra. Ale pravda je, že tato centra excelence vznikají po celém světě, a budu hovořit o řadě příkladů, a také mají celou řadu zdrojů. A jak tedy fungují? O tom se hodně hovoří. V tomto kontextu jsme my byli první, kdo jsme říkali, že je potřeba dále šířit excelenci. Takže budu o nich hovořit ne s nějakým obrovským obdivem jenom, ale jako zdroj různých informací a inspirace. Takže faktory, které umožňují zlepšování škol, autonomie škol a financování. A chci o tom hovořit především z hlediska vytváření politik. Čili když vytváříte politiku, nebo tvůrci politik navrhují politiky a strategie, tak jaké faktory musí vzít v úvahu? Ty jsou trošku odlišné než faktory, které zvažují ředitelé v rámci škol. Alespoň některé jsou odlišné. Takže autonomie a financování škol, to je zásadní. Když hovoříme o autonomii, tak nehovoříme jenom o financování, tedy schopnosti školy mít vlastní rozpočet, ale nabírat učitele, školit učitele, navrhovat učební osnovy anebo upravovat učební osnovy, kdy to je potřeba. A to je zásadní pro školy VET, odborného vzdělávání a přípravy, protože kurikula musí být navrhovány v souladu s pracovním trhem. Protože je důležité vědět, co se děje ve světě práce. Čili tato flexibilita, tato autonomie je zásadní a je úzce spojena s vedením, protože to je faktor, který to umožňuje, protože pokud to máte, potom to vedoucí schopnosti mají jinou hodnotu. Vedení a kontinuita, to je zásadní. Já bych řekl, že vedení není privilegium ředitelů. Jako ředitelé můžete hovořit o vedení řízení, nicméně nejenom vedení školy má vliv na školu. Když máte například ministerstva ve velmi centralizovaném systému, jeho nebo její rozhodnutí samozřejmě ovlivňují i vývoj vaší školy. Rodiče
rodiče také mají k tomu co říci. A potom celá řada dalších partnerů. O tom o partnerství budu také hovořit. Partneři a schopnost podporovat partnerství. Jednak máme partnery a potom je schopnost rozvíjet partnerství. Někdy si můžeme říci, jsme síť, jsme perfektně propojení, ale někdy to tak úplně není. Samozřejmě je potřeba partnerství pěstovat, podporovat, spotřebovávají vaší energii a potřebují. Byli jsme svědky toho, že obzvlášť po covidu, kdy na začátku došlo k velké izolaci, ale potom najednou k vzájemnému propojování, především díky digitalizaci a pro sítě, mnohé z těch sítí a partnerství, ty to velmi, velmi, velmi posílilo. Když budeme hovořit o školách odborného vzdělávání a přípravy, o vedení, budeme hovořit o celé řadě partnerů, kromě těch běžných, kromě rodičů, komunity, pedagogů, studentů. V případě odborného vzdělávání hovoříme o podnicích, univerzitách. To znamená, že školy odborného vzdělávání a přípravy neznamená, že by nespolupracovaly na výzkumu vývoji. To rozhodně není. Naopak, hovoříme o institucích, které jsou schopné spolupracovat v aplikovaném výzkumu. Na to potřebují samozřejmě partnery. Pro školování. Podporují proškolování například už vzdělaných lidí, kteří prošli školským systémem. Opět potřebujete partnerství, abyste něco takového mohli nabízet, ale opět potřebujete to vedení. Opět vidíte, že tady ty zainteresované skupiny jsou mnohem, je jich mnohem víc, vlastně těch partnerů, aktérů a zainteresovaných skupin. Včera jsem si všiml, že kolega hovořil o tom, že vy jako vedoucí pracovník musíte pracovat s tím, co máte, což je pravda, to je vždycky pravda. Když máme samozřejmě jiné podmínky, jiné materiály, musíme vařit z toho, zkrátka dobře, toho, co máme. Musíme pracovat s tím, co máme, s těmi jinými partnerství a podobně. Pedagogika a profesionální rozvoj, to je opět velmi důležité. Infrastruktura. Infrastruktura, další klíčový moment. Viděli jste to i v případě covidu, digitalizace. Investovali jsme do digitalizace v posledních 20 letech pravidelně. Otázkou je, byly školy připravené na pandemii, když vypukla pandemie, byly školy připravené využít všechny ty investice, do kterých jsme investovali v 20 letech digitalizace? Takže to znamená, že tady něco nezafungovalo správně. Ty investice byly původně myšlené, aby ty školy byly kdykoliv připravené, ale nebyly. Infrastruktura nám samozřejmě umožňuje i lépe vést schopnost, možnost sdílet vaše budovy a nějakým způsobem být atraktivní pro další partnery. Dnes tady projdu s vámi 3 slajdy. Toto je výsledek vlastně výzkumu dotazníkového výzkumu. Tady jsem se snažil věnovat tématu kontinuity. My jsme přesvědčeni o tom, že pokud na úrovni školy, když budeme udržovat kontinuitu, budeme mít stejné vedení, stejné ředitele po celou řadu let, mělo by být všechno v pořádku. Ale co když se nám budou měnit na ministři, znamená to, že se mění strategie, mění se priority a podobně. To je přesně to, na co se tady díváme.
Tady to byl výzkum šetření, které probíhalo pro dobu 22 let. Díváme se na tři oblasti, střední Asii, jihovýchodní Evropu, Turecku, jihovýchodní Středomoří. A potom poslední sloupce úplně napravo. To jsou Evropská unie. My jsme zjistili, že ministři se mění čím dál častěji. To znamená, jaká je tady kontinuita, pokud jde o politiku, vedoucí politické pracovní. My neustále hovoříme o kontinuitě na našich školách, ale musíme brát v úvahu i nové ministři. Nový ministr většinou přijde a řekne, víte, co tuto strategii jsem nenadefinoval já, myslím si, že bychom to měli trochu pozměnit, priority jsou trošku jiné, mám jiné priority. Potom vidíme, že tady je celá řada zemí, například Rumunsko, kde došlo k výměně 25 ministrů vzdělá školství v průběhu 22 let. V zemi, kde došlo k nejnižšímu počtu, která měla nejméně ministrů školství, bylo Německo. 4,7 ministra za 22 let. Někdy to samozřejmě ty výměny ministrů souvisí s věkem, ale ne vždycky. Vidíme, že průměrný věk ministrů je 52 let. Pokud jde o schopnosti, dovednosti digitalizace, to by mělo být všechno v pořádku, ale například v oblastech jako jihovýchodní Středomoří, tak tam průměrný věk je mnohem vyšší. To bychom samozřejmě museli analyzovat více dopodrobna, abychom věděli, jaký dopad přesně to má na vedení škol jako takových, ale tady na dalším slajdu vidíte podíl žen. Máme více žen ve vedení na pozici k ministryň školství, než tomu bylo dříve, ale rozhodně nepřevažují. S výjimkou je třeba Dánsko. Jsou země, kde nikdy neměly na pozici ministra školství ženu. Opět samozřejmě tady je různá fluktuace odvislá od jednotlivých oblastí. Má to nějaký dopad na vedení škol, na řízení škol? Samozřejmě pokud je tam ten genderový rozměr, pokud jej zvažujeme, tak jednoznačně to nějaký dopad má. Tohle je všechno na úrovni ministrů. Bylo by možné samozřejmě podobné šetření udělat i na úrovni ředitelů a vedení škol. Já se omlouvám, musím se napít. Tak teď bych to dosadil do kontextu. Co všechno ovlivňuje typ školy? Je typ školy důležitý pro vedení a zdokonalování, zlepšování vedení? Máme školy odborného vzdělávání, přípravy a školy obecného vzdělávání. Když máte třeba školu, která je nábožensky zaměřená. Já si pamatuju v roce 1998 v Londýně. Já jsem byl ještě s jiným kandidátem na seznamu potenciálně přijatých pedagogů v Hampton Heath, taková velice dobře lukrativní, luxusní oblast v Londýně. Ředitel mě prováděl školou, tam ve třídách bylo hrobové ticho. Když jste přišli do třídy, bylo tam úplné ticho. Já jsem byl úplně nový čerstvý pedagog, takže to byl úplný sen pracovat v něčem. To byl, myslel jsem si, to se bude dobře pracovat. Ale
Samozřejmě váš život jako pedagoga je v takové škole jednoznačně jednodušší. Takže si myslím, že i typ školy tudíž má dopad na vedení, na to, jak se vám pracuje. Potom jsou samozřejmě lokální vlivy, globální vlivy. Máme celou řadu projektů, které jsou zastřešující celosvětové, ale nebo minimálně na celém kontinentu, ale potom jsou i ty lokální. Musíme brát vždy v úvahu to, jaká je lokální situace, celosvětová situace, jaké strategie se nastavují, jaké jsou hranice toho lokálního. Takže lokální nebo globální, některé sítě a partnerství, ty jsou skutečně na té celosvětové úrovni. Ale opět je to závislé na toho, co jsem hovořil. Vize, autonomie. Máte tu autonomii, máte tu vizi pracovat v tomto rozměru. Využití sítí a programů. Já budu hodně hovořit za chvíli i o té naší síti, centrech excelence odborné přípravy. Včera jsem slyšel, že někdo hovořil o programech a sítí, když budu hovořit o centrech excelence odborné přípravy Erasmus Plus. V roce 2022 bylo věnováno 400 milionů eur na podporu Center excelence odborné přípravy, což je vlastně nejvyšší částka, která byla věnována právě školám odborného vzdělávání a přípravy za celou historii. Měly by tím být podpořena centra excelence, měly by se spropojit, měly by se věnovat konkrétním problémům. Takže jsou existují programy, které mohou samozřejmě mít pozitivní dopad na zlepšování, zdokonalování škol a na vedení škol. Kdo jsou partneři? To je další důležitá otázka. Včera jsme hovořili o asociaci rodičů, kteří jsou samozřejmě velmi důležitými partnery ve vzdělávání, ale nejsou považováni za tak důležitého partnera v škole odborného vzdělávání a přípravy. Ale zkuste to říci někomu z rodičů, kdo má vlastně 13-letého syna a ten chodí vlastně do školy paralelně s dospělým člověkem. Tam samozřejmě už dochází k trošku posunu toho partnerství. Rodiče vlastně jsou partneři v průběhu celého vzdělávání svých dětí a také se přitom sami vzdělávají. Nicméně máme další partnery, jsou to výzkumná centra, univerzity, firmy. Jak důležité je mít na své straně komunitu, která vás obklopuje ve Finsku, v jednom z center excelence, velmi dobře známé, Omnia v Helsinkách, kousek od Helsinek. Před pár lety byli požádáni, aby proškolili 1000 uprchlíků v průběhu velice krátkého časového úseku. Nedovedu si představit, že by existovalo mnoho škol, které by byly schopné se přizpůsobit své programy, vybrat pedagogy, mít infrastrukturu, aby zvládli takový úkol. Omnia to zvládla. Pořád to poskytují. Je to samozřejmě úplně jiný typ organizace, ale je to přesně ten vztah s tou komunitou, místní komunitou. Místní komunita vás může o něco požádat a vy můžete na to reagovat. Proč ne, když budeme mít tyhle podmínky naplněné, tak bychom to zvládnout mohli. A nyní poslední část mé prezentace, která hovoří o modelu. Hovořím o centrech excelence, ale ještě jsem neřekl, co to vlastně jsou. Říkáme jim COV. So a COV, it could be a simple school.
Toto centrum může být prostě jen škola, která má velmi specifické charakteristiky a která umožňuje, aby se snažila zlepšovat, zdokonalovat, aby byla čím dál lepší. Čili když hovořím o excelenci, hovořím o procesu zdokonalování. V roce 2018, když Evropská unie identifikovala tato centra jako důležitou část politik, tak jsme si říkali, jak to udělat a co tím myslíme. Jedním z příkladů je Omnia. Takže oni kontaktovali toto centrum a dali jim takový dotazník a říkali, co je zásadní pro takové centrum. Oni říkali, vybavení důležité, máme nejlepší učitele, máme vlastní školící centrum, úzce spolupracujeme s podniky, máme vlastní výzkum, prodáváme produkty, oni produkují produkty a prodávají je, vyrábějí sauny a celá řada dalších věcí. Potom přišli do Španělska a zeptali se dalšího centra. Říkáte si Centrum excelence a co vlastně děláte? V Baskicku jakákoliv škola, která chce vyškolit učitele, tak se na nás obrátí. Identifikují své potřeby a my to pro ně uděláme. Poskytujeme také zařízení pro mnoho škol. Takže, abych to zkrátil, identifikovali jsme v rámci Evropské unie 25 charakteristik, co Centrum excelence může dělat. Nezjistili jsme samozřejmě všechno, ale když hovoříme o centrech excelence, hovoříme o kombinaci všech těchto faktorů. Centrum má vysoce kvalitní učitele, poskytuje velmi dobré školení, vzdělávání, má partnerství s podniky, spolupracuje s výzkumnými centry, s vysokými školami. Čili to vše znamená, že jsou centrem excelence. Zní to velmi dobře, ale důležitá také je podpora ministrů a spolupráce s ministry. Ale někdy je to i problém, čili minister tady nesedí, že dnes s vámi. Takže když minister chce přijít s nějakou reformou, a oznámí, já chci založit Centrum excelence, anebo přeměním tuto konkrétní školu na Centrum excelence a oni jim pomohou s finančními prostředky, tím vypadá lépe a kdykoliv někdo bude chtít vidět to Centrum excelence, tak ho pošle do tohoto konkrétního centra. A to je trošku problém, protože to neodráží obecnou situaci. A tak se vracím na začátek, když jsem říkal, že je potřeba spolupracovat. Je nutné, aby tato centra spolupracovaly vzájemně a aby vlastně poskytovali poznatky i školení tomu celému systému, aby ty peníze, které získali, vlastně vrátili do toho veřejného systému. A teprve potom je to skutečně centrum excelence, protože je inkluzivní. A proto jsme vytvořili síť, říkáme jí síť naší nadace ETF a zkrátka je ENE. Za 2 roky jsme dokázali do naší sítě zapojit 243 center ze 39 zemí po celé země. Některé země mají velký počet těchto center. A potom jsme se spojili s ministry, protože jsme chtěli, aby podporovali všechna centra, nejenom jedno nebo dvě. Takže spolupráce s ministry školství je důležitá. Někteří reagovali, někteří nikoliv. Všechny studie, o kterých budu později hovořit,
se odkazuje na tato centra excelence. Je to tedy mezinárodní síť, kterou řídí náš tým v ETF a mám tu čest říct, že jsme pravděpodobně nejlepší tým, který pracuje na podpoře center excelence. Jsme skutečně velký tým, máme odborníky z řad pedagogických pracovníků, pomáháme s autonomií, financováním a s dalšími různými oblastmi a sledujeme, co se děje v jednotlivých centrech. Čili první věc, kterou musíme udělat, je kvantifikovat excelenci a vlastně ji napojit na další vývoj, protože pokud nesledujete zlepšování, tak to nemá smysl. Vytvořili jsme tedy sebehodnotící nástroj NSA, podle kterého mohou ta centra identifikovat, v jaké fázi se nacházejí a také stanovit cíle. A možná relevantnější pro vás je následující. Na našich webových stránkách každopádně najdete informace. My jsme identifikovali různé oblasti, které jsou důležité. Já myslím zejména B, pedagogika a profesní rozvoj, kde zjišťujeme, jaký je stav učitelů. Já pohovořím o ukazatelích, které používáme, a potom C, což je autonomie. Ta je nesmírně důležitá pro vedení a vůči schopnosti ředitelů. Čili v roce 2021 jsme přišli s tímto nástrojem a před dvěma měsíci jsme přišli s dalším vylepšením, takže máme zatím první takovou dávku informací, kterou jsme analyzovali. Máme už ohledně toho výstup, najdete na webových stránkách a chceme potom pokračovat dále v této aktivitě. Tady to jsou tedy ukazatele, které používáme pro pedagogiku a profesní rozvoj učitelů. Rozhodli jsme se, že budeme fungovat v takových krocích. První krok je takový základní. Čili jak vypadá pedagogika ve škole? Jaká úroveň by každá škola měla mít? Každá škola by měla mít osobu, která má na starosti profesní rozvoj. Uvidíte později v té fázi vyspělé, že nejenom mají takovou osobu, ale to školení zároveň dělají. A potom je tu fáze v rozvoji a potom vyspělá. Používáme tři fáze. Pomáhá nám to identifikovat ta centra, která mohou zaujmout vůči postavení. Čili když máme pocit, že toto centrum by mohlo být vedoucí v oblasti pedagogiky, tak může kolem sebe soustředit skupinu dalších center, které jsou na úrovni základní anebo v probíhajícím rozvoji a pomoci jim. V našem dotazníku tady máme ty jednotlivé oblasti, celkem jich bylo 8 těch oblastí. Tady vidíme graf. Většina škol těch center prohlásila, že jsou na dobré úrovni v oblasti vzdělávání a spolupráce s podniky. Zároveň jsou na dobré úrovni, co se týče rozvoje učitelů a školitelů, a že mají dobrou úroveň autonomie. To tedy odpovídá i na tu otázku, co je centrum excelence obecně. Je to teda škola nebo celá skupina škol, která má alespoň tyto tři prvky.
a zároveň nemají dojem, že co se týče celoživotního vzdělávání, takže by byli na dobré úrovni. A také, že nenabízají dostatečné vzdělávání pro dospělé. A také zároveň nepracují dostatečně na inteligentních strategiích. Centrum excelence musí zároveň se zabývat těmi odbornými oblastmi, které jsou důležité nebo které chybí právě v tom daném regionu, například turismus nebo já nevím, celá řada různých oblastí. Čili tam mají určité nedostatky. A nedostatky jsou i v oblasti digitalizace a průmyslu 4.0, čili tam mají centra pocit, že by se rádi zlepšili a pracovali na tom dále. Potom ekologické aspekty tam také mají pocit, že by mohli více přispět sociální inkluzi a zlepšení životního prostředí. Když jsem hovořil o těch uprchlících, tak to je taky určitý směr, na který se mohou centra zaměřovat. Další graf nám ukazuje různé korelace. Tady vidíme, že je silná korelace mezi autonomií a spolupráce mezi vzdělávacím a podnikatelským sektorem. Tato autonomie je nesmírně důležitá. Škola, která sama se nenavrhuje učební osnovy a není v této oblasti aktivní a kreativní, nebude mít dobrou spolupráci s podniky. Čili vidíte, že tu jsou určité silné korelace zároveň mezi autonomií a pedagogikou. Autonomie a pedagogika, tady je také velmi silná korelace. Teď tu mám tři slajdy o autonomii a o partnerství mezi veřejným a soukromým sektorem. Omnia například je jedna z vedoucích institucí z Finska, která právě je velmi aktivní v této oblasti. Máme publikaci, která byla vydána před pár měsíci, která hovoří o tom, že vytváříme malá partnerství. Když navrhujeme síť, tak máme problémy natchnout lidi pro to, aby se zapojili. Čili to prvotní nadšení je jedna věc, ale potom to skutečné zapojení je druhá. Takže chceme nastartovat tento proces, takže v rámci sítě jsme vytvořili takovou malou dílčí iniciativu, například 10-15 škol, center excelence z různých zemí, které budou pracovat na této oblasti. A zjistili jsme, že autonomie je velmi úzce spojena s projekty partnerství mezi soukromým i veřejným sektorem, čili obvykle tu funguje mechanismus sdílené odpovědnosti, která souvisí s navrhováním programu, financováním, s rozhodováním. Je tedy důležité také najít správný model vedení. Ty modely jsou různé. Já neříkám, že to platí pro všechny školy, ale určitě to platí jak pro obecné školy, tak odborné školy. Toto partnerství mezi soukromým a veřejným sektorem a sdílená odpovědnost. The process, how we design the
proces, jak si nadefinujeme vlastně ty výchozí body pro každou jednotlivou iniciativu. Vždycky chceme mít nějakou zprávu pro ty, kteří definují politiku a strategii. Je potřeba říct si jasně, kde je výchozí bod, kam bychom se mohli posunout, jak se zlepšovat a říct si, co je tedy vlastně ta zpráva, kterou chceme sdělit veřejnosti a politiku. Jak z toho mohou ostatní těžit? Můžeme říct si, tohle jsme otestovali na určité skupině, toto jsou výsledky, toto jsou tedy výchozí body. Podívejte se, zda by to mohlo fungovat i pro vás. Spolupracovali jsme úzce s Evropskou komisí, jsme vlastně součástí nadnárodní sítě škol odborného středisek odborného vzdělávání. Většina těch materiálů je k dispozici pro vás, pro všechny. To byl můj úplně poslední snímek. Doufám, že to nebylo příliš náročné, únavné. V mém profesním životě posledních 10-12 let jsem tedy pracoval v rámci Evropské unie. Pravidelně navštěvuji školy. Jako součást mé práce přednáším, téměř řekl bych každý týden, v různých zemích, v různých školách. Doufám si tvrdit, že znám plus minus školy v celé Evropské unii a za hranicemi Evropské unie. Nechci tady o sobě hovořit jako o velkém fanouškovi excelence, ale byl bych velice rád, abych se podělil o myšlenky, idei, které vedou právě k té excelence. A co jednoznačně hnací silou je ten závazek. To je něco, o čem jsem dnes úplně nehovořil, ale myslím si, že ten závazek je velmi důležitý a většinou se tím dostaneme k tomu, že v zásadě musíte vařit, pracovat s tím, co máte k dispozici. A to je moje zakončení celé přednášky. Jsou nějaké otázky z publika? Potřeba mluvit do mikrofonu. Děkuji mnohokrát za váš příspěvek, za to, že jste se podělil s námi o tu studii o ministrech. Nicméně k tomu, co jste říkal, Evropská asociace rodičů spolupracuje se právě s vaší nadací a dalšími organizacemi. Rodiče jsou velice důležití, ne samozřejmě pokud jsou studenti si 18+, ale pro ty, kteří vlastně navštěvují odborné školy vzdělávání a přípravy v tom nižším věku, tak tam rodiče vždycky hrají roli. Nicméně co já bych tady zmínila, ne, že bych navštívila tolik školy jako vy, ale ty školy, které já znám a které jsem navštívila, všechny ty školy mají zcela výjimečné vedení a jsou to velmi, velmi inspirující lidé. Když jim nasloucháte, když si vyslechnete jejich příběh o tom, jak budovali tu školu, myslím si, že to jsou lidé, kteří jsou tady skutečně velmi důležitý pro oblast vzdělávání jako takovou. Možná ještě před dalšími komentáři a otázkami bych řekl, že jsem se se zájmem díval na počet zemí, kde jste identifikovali a nalezli Centra excelence odborné přípravy. Bohužel Česká republika tam vůbec nebyla. Můžete nám k tomu něco říci? Já jsem tu otázku trošku očekával.
My jako agentura, náš mandát je pracovat se zeměmi mimo Evropskou unii, to znamená, já jsem říkal, že samozřejmě se věnujeme těm, my jsme oslovili primárně ministerstva školství mimo Evropskou unii, ale samozřejmě tak, jak ty počty rostou, některá centra excelence i v rámci Evropské unie chtějí být součástí, především z pohledu Erasmus+, abyste si vy mohli požádat, musíte mít ten mezinárodní rozměr, potřebují tedy partnery, to znamená i z Evropské unie celá řada center chtějí být součástí center excelence odborné přípravy, nicméně my jsme je sami neoslovili, oni oslovili vlastně nás, nicméně nikdo z České republiky nás neoslovil. V rámci naší studie Center Excellence my jsme zjistili, že ty skvělé školy, excelentní školy, jsou často školy, které jsou excelentní, velmi, velmi lokální, ale nejsou dostatečně viditelné pro kohokoliv zvenku, zvenčí, mimo jejich vlastní svět. Což je škoda, protože celá řada škol by mohla skutečně těžit z toho, z té jejich práce. Je to případ skutečně celé řady škol, skvělých, vynikajících škol odborné přípravy v rámci Evropské unie, ale i mimo, které jsou ale izolované. My skutečně potřebujeme nějaký nadnárodní, mezinárodní rozměr budování té sítě, abychom se k ním dostali. Země mimo EU, které jsou partnerskými, jsou centry excelence, tudíž partnery v rámci Erasmus+, to jsou školy, které nemohou vést, ale mohou být partnery a je jich skutečně hodně, hodně narůstají. My tady teď jenom kontrolujeme mikrofon, zda funguje. Funguje, funguje. Děkuji mnohokrát za vaši velice zajímavou přednášku. Jsem rád, že jste zmínil tady i školy odborného vzdělávání a přípravy, že my jsme z Finska, snažili jsme se zpracovat na systematickém programu pro vedoucí pracovníky ze školství, především po svých 3-4 letech, pokud jde o odborné vzdělávání a přípravu. Často slýcháme, že odborné vzdělávání ve Finsku vychází vlastně z toho, aby lidé byli schopni ukázat svoje dovednosti. Nepotřebují zdaleka tolik vzdělání a podpory pro vedoucí pracovníky na svých školách. Aspoň tak je to u nás vnímáno. Mě by zajímalo, jaký je na to váš názor. Jak vlastně vedoucí školy, vedoucí představitelé škol odborného vzdělávání se dále vzdělávají a co si o tom myslíte vy o té jejich podpoře a dalším vzdělávání? Já bych ještě tady nechal hovořit kolegu a pak bych se vrátil k vašemu komentáři otázce. Děkuji. Děkuji mnohokrát za vaši skvělou prezentaci, která byla velmi zajímavá. Měl bych dva komentáře a jednu otázku. Já jsem byl velmi rád, že jste mnohokrát zdůraznil důležitost té autonomie školy, protože to je důležitá otázka, aby bylo možné aby bylo možné se přizpůsobovat a zdokonalovat. Ta autonomie je proto velmi důležitá. Vy jste několikrát zmínil excelence, centra excelence, to, že excelence není někdy viditelná ani v tom nejbližším okolí.
Já si myslím, že školy skutečně mohou se od sebe navzájem učit, je to tedy vzájemné učení se, jsou v podstatě v rolích často v roli učitele i studenta. Moje otázka, ten váš nástroj na sebehodnocení vypadá zajímavě. Máte nějaké napojení na ten proces revize, který byl vypracován především pro školy odborného vzdělávání v rámci Evropy, který vycházel z evropského rámce hodnocení? K té první otázce. Náhled Evropské unie na model vedení a řízení škol, ať už je to finský model nebo jakýkoliv jiný. Jak asi víte, Evropská unie dodržuje princip subsidiarity. Reformy školství jsou za ty jsou zodpovědné jednotlivé země nebo regiony. Evropská unie vlastně definuje vždy ten rámec, a to i v případě vzdělávání, vyjádří svůj názor jako komise, ale nikdy neřeknou, toto je model, ale řeknou vám, zvažte tento model, který by se mohl samozřejmě potom stát nástrojem pro nějaké doporučení, když se dostane na úroveň ministerstva. Jakmile je to vydáno v konkrétním jazyce, takové doporučení, respektive nebo rámec, tak už to má větší dopad. V posledních 15 letech jsme byli svědky toho, že díky monitorování se vlastně dostáváme k tomu, že ty strategie, rámce jsou lépe uplatňovány, více uplatňovány, lépe prosazovány tím, že Evropská komise monitoruje skutečně ten vývoj. V roce 2018 doporučení pro evropskou oblast vzdělávání a školství bylo, jejichž aspirací bylo, aby do roku 2025 se vybudovala vlastně společná oblast Evropské unie pro vzdělání, společný prostor pro vzdělání, nejenom na úrovni vedení škol. Já osobně nejsem přesvědčen o tom, že finský model by mohl být přenositelný do dalších zemí, především do zemí jižní Evropy, kde to vedení funguje více vertikálně. Ve Finsku často je obtížné definovat, kdo je vlastně ředitel ve škole. Tam je spíš taková horizontální úroveň, kdežto v zemích jižní Evropy, tam je to více skutečně vertikálně orientované, ty statusy jsou různé, podpůrné mechanismy jsou zcela odlišné. Takže já bych byl velice rád, kdyby váš model fungoval i jinde, upřímně. Ale není to na Evropské unii, aby řekla, tohle je ten správný model, vydejte se touto cestou. Finský systém buduje vlastně hegemony, pokud jde o všeobecné vzdělání, a to celosvětově. Nicméně vy byste neměli, naším úkolem není ovlivňovat země v rámci Evropské unie, ale mimo Evropskou unii, například v Africe. Tam samozřejmě my můžeme vlastně nabízet tento model za hranicemi Evropské unie a tam samozřejmě máme mnohem větší působnost. Pokud jde o ten nástroj sebehodnocení, my jsme začali od nuly, což je samozřejmě má své výhody i nevýhody. Výhodou
bylo to, že jsme pracovali vlastně úplně s novou oblastí. Centra excelence existují už celé desetiletí, nicméně ta konverze těch center excelence do politiky, to je poměrně nová záležitost. Takže my jsme skutečně chtěli začít od nuly, začít stavět od základů. Řekli jsme si tedy, nadefinujeme si, jaký je ten výchozí bod. Ten sebehodnotící nástroj je velmi, velmi ojedinělý. Spolupracujeme s komisí na jiném nástroji, kdy si říkáme, můžeme tu excelenci přenést a uplatnit i v jednotlivých odborech, když například se hovoří o spolupráci mezi firmami a školami, může tam být jiné hodnocení, když se bavíme o oblasti zemědělství a rybářství, může tam být jiná infrastruktura, může tam být jinak nastavené vztahy s výzkumem a podobně. Ty rozdíly tady rozhodně jsou. My se nezaměřujeme na jednotlivé sektory. My se díváme tedy na tu autonomii, nedíváme se na to, jestli vaší specializací je voda, to může být například v Holandsku, nebo turismus. To se diskutuje na vertikální úrovni. To možná bude až další krok, dívat se na ty jednotlivé obory. Evropská unie si nadefinovala 25 charakteristických bodů pro Erasmus+ a další. A proto my teď definujeme nový nástroj. To bude tedy další sebehodnotící nástroj, který nebude vycházet z těch center excelence jako takových, ale právě z těch 25 nadefinovaných charakteristik. A doufám, že to budeme moci zkombinovat a vrátit se k té původní studii, jaký to bude mít, kdy si budeme moci říci, jaký dopad to bude mít na školy odborného vzdělávání a přípravy jako takové. Nějaké další dotazy? Moc děkuji. Jsem Michala ze Slovinska. Chtěla bych se vrátit k tomu, co kolega Mika se zmiňoval. Na Slovensku, a nejenom tam, pokud vím, máme obtíže s tím, abychom přesvědčili vedoucí pracovníky k tomu se škol ved, aby se účastnili dalšího vzdělávání. Je to jiné než obecné vzdělávání a předškolním vzdělávání. A myslím si, že na to se ptal i můj kolega Mika, jaký je váš osobní názor na základě zkušeností, které máte ze odborného vzdělávání. Je tu skutečně rozdíl a jaký rozdíl to je? Já bych trošku přeformuloval tu otázku, abychom se spíše zabývali atraktivitou v odborném vzdělávání. Vlastně máme problém s tím, že není dostatečně atraktivní a to platí v celé řadě zemích, kromě například Maďarsku, Rakousku, Švýcarsku. Zbytek zemí tím trpí. Je to vlastně nedostatek atraktivity pro studentů, ne pro studenty, ne pro vedoucí pracovníky. Já bych předpokládal, že pokud to bude atraktivní pro studenty, tak to bude mít dopad na atraktivitu pro vedoucí pracovníky, protože často se to považuje to odborné vzdělávání za něco nižšího, za nižší vzdělávání, jako by nižší úroveň, čili ti vedoucí pracovníci mají pocit, že jsou také na nižších pozicích. To se samozřejmě mění. Ta nižší atraktivita odborných škol se řešila před několika desetiletími, to bylo opravdu žhavé téma, teď jsou ty
trošku rozostřené ty hranice mezi nižším odborným a vyšším odborným vzděláním. Odborné vzdělání může nabídnout celé různé možnosti dalších možností a uplatnění na trhu práce. Ano, souhlasím s vámi, ale moje otázka říká, není takový problém zajistit vedoucí pracovníky, ale je to problém s dalším vzděláváním, čili ti pracovníci vedoucí jsou již na svých vedoucích pozicích, ale vzdělávání další je problém pro ně. Tak by mě zajímalo, zdali je i rozdíl mezi obecním a odborným vzděláváním. Takže nevím, jak je to v různých zemích, ale takže v některých zemích, například v Baskicku, v centru, které se jmenuje Technika, je to školící centrum jak pro učitele, tak pro ředitele, čili ty jsou schopni zajistit potřeby dalšího vzdělávání jak učitelů, tak ředitelů, ta konkrétní škola identifikuje potřeby a to centrum je schopno zajistit vzdělávání, další vzdělávání pro ředitele odborných škol je trochu jiné než další vzdělávání pro ředitele škol obecných škol nebo škol s obecným zaměřením. Ta infrastruktura je také dražší, co se týče financí. V těch odborných školách je potřeba zajistit různé vybavení, které je mnohem dražší. A to samozřejmě souvisí i s úlohou vedoucích pracovníků. Potřebujete skutečně se na to dívat trošku odlišně, na to další vzdělávání. Ale tyto jedno takzvané klastry poskytují toto vzdělávání. V jiných zemích, například v Turecku, existuje speciální školící kurz pro vedoucí představitele pracovníky odborných škol. Mají celou řadu těchto školení ve velkých městech, školení, kde vedoucí pracovníci odborných škol mohou vytvářet různé skupiny a vyměňovat si zkušenosti, ale v jiných zemích nemám až takové zkušenosti. Takže to bylo jenom několik takových příkladů. Slyšíte mě? Jsou ještě nějaké další otázky nebo komentáře? Nevypadá to tak. Georgiosi, moc děkujeme za nesmírně zajímavý příspěvek. Jsem velmi rád, že jsme měli možnost nahlédnout do oblasti odborného vzdělávání, o kterém se často nehovoří na našich fórech. Takže ještě jednou moc děkuji.